Ahoj, ahoj, já vás všechny zdravím a pojedem více už tak nějak se to čtali, každopádně jsou tady nějaký dvě kosky, ani nevím, jestli jsem tuhle tu bednu natáčel, vůbec netuším, každopádně už se vyhrál tolik fakt, že si to ani nepamatuju, co si budem, a zkusím to za dvě kilka, uvidím, co to tohleto předvede, jestli se podaří udělat aspoň těch 50, nebylo by toho věci. Co to bude dělat? Kiss Quest to není, je to prostě klasika na bez řad. Taky by to mohlo vysypat nějaký jackpot. Máme tady Facebook kosky. Další dvojka fuč. Daň přesně chodí. Pojď něco. 7 hadrů tam. No tak. Za 3-6, pěkně. 1200 za melonky. Dobře, čekaj. Jo, když to přijde, tak je to aspoň pořádná částka. Každopádně bylo ty melony za 3-4-400 dvojnásobek. Tady to bylo... A nevím kolik x. Joj. Jasně. Leda ve snu. Ty tam je. Zmetrik. Šestka v tahu. Melouny za 2-4. Já to zkusím za víc. Za 300. Pojď. Teda nabídla. Okay. 6 kill. Nejmenší symbol.
další symbol, citelně. No tak, co děláš? Zastav se. Nesnáším to. Pojď. Ty, a za těch 300 to fakt mizí. Za 2,4 citelní. OK, po 6 kilech. Zajímalo, jestli plátníko je třeba K2 nebo něco takového. Vůbec netuším. Takhle pojď. Co s ní? Zkusím to za 5, jo. Zkusíme do 18. Zkusíme nějakých 5 otoček za 500. Tak pojď ještě dvakrát. Tohle není boh. Dám to za 2 kilka. Že by to bylo kolik? 6-4 víc. Skoro odhadem. Těma desítka furč. Pojď něco. Pěkně. Přešinky. 12 kill. Já jsem tady ty bedny bajový, nikdy neměl štěstí, nikdy. Uvidíme, jestli to zlomíme. Ty vole, ty tam měl bejt. 12 už je v tahu. Už potřebujem chytit kotlik. Vůbec jsme se vstali vůbec na svý. Papa, papa, papej, no papej. Taky něco nasyp. 12 kilo, pěkně. Máme po třetí melony. Chytli jsme 3 kameluny a jsem 12 litrů minusu, ty vole. Poser. Zkusím opět za 5 kilko. 4 otočky. Thank you.
Dám ještě 10, kácem na to, bez to zkusím. Dávej aspoň třešně. A nebo ty citronky, ty nebyly špatný za dvojáka. Pojď. Už jsem to chtěl dávat za míň. Šestka. Máme zase točit. To se dva tam má zůstalo asi jako. Zamyslel. Kráte rámečky. Pojď. Co dám za tejku? To jsou násobky. Pak je těžký vyhrát na takovém automatu. Čím nižší násobky, tím je to horší. Ale jen můj názor, ne. Pak ta vysoká sázka mi moc nepomůže. Pojď. Dám to za míň, fakt mi to nepomůže, protože jako melon je jako... se sázkou 5 se za to jak a to je nějakých úplně nic x a když chytnu na bonus checker melony, tak tam mám palbu za 5 kilo. Na to je syno teda fakt jako kejpl. To je nějaký kombo, no. Tohle to vypadá bledě. Ještě by se mohla vyhoupnout. Třeba ty fispiny. Nebyly by špatný za dvě kouka. Na mém kanálu také pod videjkem můžeš tady zde, je srdíčko, kde mi můžeš poděkovat. Vyber si jakou chceš částku a zadáš zakoupit. A zaslat a tím mi můžeš vyjádřit podporu. Na kanále taky najdeš tlačítko připojit se, což je zde. A můžeš si vybrat ze 4 členů druhů členství, co je tady k tomu přidaný hodnota, což jsou tyhle ty vlastně věrnostní odznaky. Každý měsíc máte nový tato NFS jako nový a poté každý měsíc se vám to mění až na kanále vlastně. A jsou tady i emojika do chatu, aktuálně 4, pokud nabydou nové členové, tak by tady přibyly další emojiky. Tak jo, takhle se můžeš připojit na kanál a jdeme dál do gamesky.
4. 8 kill za 6, což je jako pěkný zase. Jako jo. Ale ten melounový symbol teda, ten je teda... nějakou tajovou jízdu. Ty nechodí vůbec. No tak. Tam? 16. To není špatný. Tak na louky. Tak. No na ně jsem myslel, na sedmičky, mohlo by to pustit. Nebylo by to od věci. A já na to kácím, nebudu to hrát ani do nuly, jelikož je to prostě samej hnůj. Každopádně určitě zanech palec, odběr a uvidíme se další gamesky. Dneska to bylo za 25 dolů. Mějte se.